Statečná autíčka. Horkovzdušný balón. Já? Co to je? Horkovzdušný balón. To je vážně balón. Musím zjistit, kam má namířeno. Promiň, pozoruju horkovzdušný balón. Hele! Ahoj, pošťáku Rosťo. Už si dneska všechno doručil? Ahoj, Lenko. Jo, všechna pošta už je doručená. Mimochodem, víš, že v horkovzdušném balónu dnes přiletí sestřenka pana Párečka? Ano, vím. A vypadá to, že dnes připlachtí všichni příbuzní. Můj bratránek Toník taky dnes přiletí na návštěvu. Vážně? To je báječné. Chceš taky přijít na hřiště, abys viděla, až bude balon přistávat? Ne, musím tady zůstat a počkat napřed na Toníka. Podívej, to je ten balon. Tak to bych si měl pospíšit. Ahoj, Lenko. Tak se měj. Někdy je to takové osamělé být jediným ve městě, kdo umí létat. No, tedy ne jediný, viď, ptáčku? Není to úplně stejné, jako mít na létání leteckého kamaráda. No, ovšem. Tak ty mě vyzýváš? Tak jdeme na to. Letí sem horkovzdušný balón. Hele, tamhle. Nazdárek. Zdravíčko. Ahoj, Husa. Vítej, drahá sestřenko. Jaká byla cesta? To je mi přivítání. Let byl klidný a příjemný. Takže, co podnikneme, bratránku? Pustíme se do čehokoliv, ale napřed mi dovolte pohostit výborným párečkem. No jistě. Dnes pohostím párečkem každého. To je ale prýma věcička. Vždycky jsem si přál v tomhletom letět. Představte si, kdybych byl kapitánem balónu. Vzdušný hrdina, který pozoruje město. Kormidloval bych balón pevným křídlem, plně pod kontrolou. Díval bych se na dům zhora. Nebylo by to bezva. Ach jo. Co se to děje? Pomoc! Pomozte mi! Pro pána, koukněte se! Můj balón! Ta vrana! No jo, dostala jsem zprávu od příbuzného, co jsem už dlouho neviděla. Můj skvělý děda brzy přijede na návštěvu. Ale je to starý penzionovaný fonograf. Je trochu poškrábaný, ale pořád se ještě točí. Já se svou sestřenkou Makulkou neviděl od Vánoc. Pracuje jako školní auto ve vedlejší vesnici. A co ty? Stýská se ti taky po někom, koho bys ráda viděla? Ano, kéž by má sestra žila v blízké vesnici. Bydlí ve velkém městě a pracuje u hasičů s několika dalšími hasičskými vozy. Moje sestra je megafonem v... pohotovostní služba? Jistě. Aha. No, nazdar. Dobře. Konec. Poslouchejte. Pták Pohromák uvíznul pod letícím horkovzdušným balónem, visí hlavou dolů na laně a nemůže se vymotat. Musíte mu pomoct dřív, než ten balón odletí. Páni, to nezní dobře. Ten balón vyletěl z hřiště, ale stoupá výš a výš. Není času na zbyt. Přišel náš čas... vyrazit do akce! Jej!
Jupí! Hopsa! Pro paníčka, jak ho jen dostaneme dolů? Ne, a co můj balón? Ahoj, Vespolek! Tak už jste tu. Bakřík na něj svou lžící nedosáhne. Natáhněte žebřík k té vráně, než zmizí i s mým balónem. Jdu na to. Jenom klid, pohromáku, za chvíli tě sundám. Jsem rád, že tě vidím. Jsem tady tak trochu hlavou dolů. Dosáhneš na ten žebřík? Ne, nedosáhnu na něj. Jak ho jenom sundáme? Musíme ten balon zastavit, než vystoupá do velké výšky. Ale kam to letí? Rychle, Haničko, nesmíme ho ztratit z očí. Rapi, ripi, hu, rapi, dipi, ben, jak krásný sluden, tra la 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 li. Ahoj, Pierre, jak se máš? Cože? Kdo? U všech knihů, co to má znamenat? Zbláznil jsem se, to už mi přeskočilo. Nahoře, jej, tak už zase jedu. Mondie, co to tam děláš? Že se nestydíš, uličníku, takhle pěch a přeclíka vystrašit okamžitě slez dolů. Pá, pá, Pierre. Hele, tamhle je. Jsem rád, že se nám nestratil z dohledu. Teď musíme zjistit, jak ten balon zastavíme. S létající Lenkou. Nemohla by ho ona zastavit? Jo, máš pravdu. Zajeď do přístavu pro Lenku. Já tady zůstanu a dohlídnu zatím na ten balón. Hned jsem tady. Vydrž, ptáku pohromáku. Ahoj, Lenko. Mohla bys mi pomoct? No jasně, Pavlíku. Tak, pohromák uvíznul na lanu pod horkovzdušným balónem a my potřebujeme pomoct. Už letím. Pa, pa, ptáčku. O, ty hostu, milý ptáčku, jak ti je? Božínku, chudáčku, malý jsi totálně vyčerpaný. To létání se mi tedy vůbec nezdá zdravé. Co je to za hluk? Ahoj, jmenuji se Toník. Létající Lenka je moje sestřenka. Nevíte, kde by mohla být? Ne, neviděl jsem ji, ale vím, že mají problém s horkovzdušným balónem. Takže bych řekl, že s tím bude pomáhat. Dobrá, letím omrknout, jestli bych jí s ním mohl nějak pomoct. Rád jsem tě poznal. Au revoir! Tak co, jak to jde? Mám pocit, že vrána začíná být vyčerpaná. Dobře, že jste tady. Máš pravdu, Lenko. Snaž se. Nazdárek, bratránku Toníku. Ahoj, Lenko, potřebuješ pomoct? Ano, prosím, potřebuji pomoc dostat ten balón dolů. Tak já to zkusím. Tak, teď už jsi v pohodě? Báječné! Děkujeme, Leničko a Toníku. To nestojí za řeč. Dáme si pár otáček ve vzduchu. To si piš! Kdo bude poslední v další vesnici, je bačkora! Jak se cítíš, ptáku pohromáku? Fajn, řekl bych. Jen se mi motá hlava. Omlouvám se, že jsem si půjčil balón. Vážně jsem to nechtěl. Nevadí, ptáku pohromáku. Máme ho zase zpátky, nebo ne? Co myslíš, párečku? Kdo bude poslední u stánku se zmrzlinou, je bábovka?
To ty jsi bábovka. Naše práce je u konce a my se můžeme vrátit na základnu pohotovostní služby. Jistě. A poslední bude píchlá guma. Přestaň s tím. Ahoj, jak to šlo? Podařilo se vám dostat toho ptáka i s balónem na zem? Ovšem, nakonec se to podařilo. Pomohla nám létající Lenka a její bratranec vrtulník Toník. Ano, bylo štěstí, že Toník přiletěl na návštěvu. Jinak by bylo obtížné dostat balón dolů. Pohromák z toho vyváznul bez zranění, jen se mu trochu motá hlava. To se dalo čekat, že jo? Jsem tak ráda, že všechno dobře dopadlo. Jste moji hrdinové. Statečná autíčka. Myslela jsem, že budeš z balónu vyděšený po té zkušenosti ve vzduchu. Vyděšený? Já? Vždycky jsem snil o letu horkovzdušným balónem a teď se mi přání vyplnilo. Balóny já zkrátka a jednoduše miluju. Díky za dnešní krásný den, Huso. Vážně bys měla jezdit na návštěvu častěji. Ráda bych. Moc jsem si to tady užila. Vezmi si ještě žemli. Jejda! Ach, takový nádherný večer, takový klid a mír. Jsem rád, že mi nepřeskočilo a neslyším hlasy. O, páně ta vrána? O, co je to? Jakože pršejí žemle? No, ten balón mě přivádí k šílenství. Statečná autíčka. Zmizelé letadlo. Kdybych teď neměla tu nejlepší navigaci na světě, tak bych se tady v té mlze ztratila. Ale já vím přesně, kde jsem. Vím jistě, že bych za chvíli měla vidět přístav asi, myslím, u všech. Ach jo, kde může být? Měla tady přece už dávno být. Oh, všichni se už zajímají, kde mají svoje dopisy. Doufám, že se neztratila. Páni, to je mlha. Doufám, že se brzy vyčasí. Nebudu mít žádné klienty, když se nikdo netrefí. Dobré ráno. Dobré ráno, Tommy. Nemůžu uvěřit, že je taková mlha. No to mě povídej. Ale to nic není oproti tomu, jaká mlha byla tehdy, když se můj děda nechal táhnout zpět svým dědou asi tak před... No, bude to tak 100 let, možná i víc. A neviděl ani vlastní náraz. Já si jedu dofouknout kola a koupit časopis. Víš, dneska měla vyjít nová hračička. Ty si chceš teď koupit časopis? Tak to asi nepůjde. Rozťaz se tady ještě se svojí várkou novin zatím neukázal. Cože? Časopisy ještě nepřišly? Ne. A já taky čekám na balík, který mi má dneska přijít. Ale nedá se s tím nic dělat. Za dědových časů čekali třeba na dopisy i celé týdny. A tím si buď naprosto jistá. Ale ne. To je typické. No, budu se sem muset vrátit později. Ano, tak to zkus. Jsem si jistý, že už brzy dorazí. Tak zatím čau. Ahoj. Tady dady dady du, tady dady dady du, trabi dabi dabi du. Ahoj, Terko. Moc pěkné, Pavlíku. Díky, ty taky nejsi špatná. Víš, hrála jsem za juniorský tým, když jsem byla malá, asi mi nějaké triky vydržely. Uf. Hele, dávejte pozor, jo? Jejda, tak promiň, Alice, já nechtěla. Málem si mi tím promáčkla trubku.
Pohotovostní služba? Ano? Ano? Jasně. Dobře. Konec. Hlášení. Létající Lenka se dneska neukázala s poštou. Vypadá to, že zmizela. Pošťák Rostě na ní čeká v přístavu a zněl dost ustaraně. To není dobré, že by se ráno ztratila v té mlze? Možná ano. Pošťák Rostě o ní neslyšel celé ráno. Božinku, možná se jí něco stalo. Musíme to vyšetřit. Ano, pospěšte si. Rozhodně, nemáme čas na hrdinství. Jedeme, Haničko, přišel čas vyrazit do akce. Jupí! Hopla! Trábidábidábidu, trábidábidábidu, trábidábidábidu. Chodím tu dokola jako trubka a ještě jsem neviděl jediné poštovní auto. Možná bych měl vylézt na strom a podívat se z ptačí perspektivy, jestli neuvidím pošťáka. Nazdárek, Rosťo. Co se děje? Ahoj, dobře, že jste tady. Něco se muselo stát Lence, ještě nepřiletěla s dnešní poštou. Čekám na ní celé ráno. Celé ráno! Jenom klid, my ji najdeme. Kterou trasou letěla? Dneska máme pondělí. To většinou nabírá várku novin v přístavu sousedního města. Měla by letět od majáku podél pobřeží. Navrhuji začít pátrání podél pobřeží až k městu. To je výborný nápad. Ano, to tedy je a prosím, prosím, pospěšte. Dáme ti co nejrychleji vědět. U všech uježděných koleček, co já teď budu dělat? Budeme doufat, že se Lence nic nestalo. To by bylo špatné, ale jsem si jistý, že jí... Co to je? V životě jsem neslyšela ptáky takhle zpívat. Hele, ne, přestaň mě lechtat. Kša! Lenko, ahoj, co tam děláš? Jsem tak ráda, že jste tady. Už mě to tady přestávalo bavit. Ten pták mi chtěl postavit hnízdo na hlavě. Moje vrtulka vypadá už teď jako hnízdo. Nicméně jinak jsem v pohodě. Jen jistá malá zranění. Nic, co by v garáži to mi neopravil. Dobře. Ale jak ses tam dostala? Myslím, že jsem se dnes ráno ztratila v mlze. A stydím se. V téhle mlze bych létat neměla. Myslela jsem, že už jsem u přístavu a chtěla jsem přistát. A pak jsem skončila tady. Tak hlavně, že jsi v pořádku. Teď tě musíme nějak dostat z toho stromu. Myslím, že k tomu budeme potřebovat laťku a bagříka. Obvykle jsou kolem oběda na pumpě. Já pro ně dojedu. Ano, dobrý nápad. Zatím! Já jsem ale nešika. To se stává i těm nejlepším. To máš asi pravdu. Co si ale pomyslí Rosťa? Musím k němu zajet a říct mu to, aby se přestal bát. Tak vydrž, hned budu zpátky. Žádný problém. Ale ne. To nevydržím. Ahoj, potřebuju pomoct. Bagříku, Laťko, máte chvilku? Já zrovna obědvám. S čím potřebuješ pomoc? Létající Lenka uvízla na stromě. Ráno se ztratila v mlze a už celé dopoledne visí na stromě. No páni, u všech rezavých disků, to ona opravdu sedí na stromě? Ano, a musíme ji rychle dostat dolů, aby Rosťa mohl rozvést poštu. Myslíš, že bys mohl, Bagříku? No jistě. Ale nejdřív ještě dojím ten oběd. Dobře. A Laťko, ty převezeš sem. Potřebuje pár oprav. No jasně, že pomůžeme. Super. Následujte mě a pojedeme k ní. Já jenom dojím ten. No tak, Bagříku. A je.
je to, teď honem rozvést tu poštu. Ale budeš tady v pohodě, Lenko? Jasně, že budu. Je tu spousta lidí, kteří mi pomůžou. Můžeš jet. Jo, máš pravdu. Tak se pak uvidíme v přístavu. S Bohem. Bagříku, myslíš, že dosáhneš až nahoru, abys mohl dát Lenku klačce na plošinu? No, jo, to asi půjde. Tak uvidíme. A? Jen opatrně, jsem hrozně lehtivá. Tak a je to. A moc krát ti děkuju. Vám všem. Měli bychom vyrazit rovnou do garáže, aby tě tam náš Tommy co nejdříve opravil. Děkuju, to je od tebe hezké. Výborná práce. Pojedu vepředu se zapnutou houkačkou, abychom mohli varovat ostatní, že laťka veze velký náklad. Nechtěl si říct těžký náklad. Oh, tak jo, jeď, jsem za tebou. Pomozte mi! Ahoj, pohromáku! Jak ses tam, prosím tě, dostal? Chtěl jsem vylézt na strom a podívat se z ptačí perspektivy, kde je Rosťa. Ale než jsem vůbec otevřel oči, všechno se otočilo vzhůru nohama a teď takhle visím. Nemám tušení, jak se to stalo. Asi to bude zase ta tvoje smůla. Počkej tady a my ti pomůžeme. Hlavně v klidu. Já tě sundám. A je to. O, díky. To je vážně fajn koukat na svět zase normálně. To nestojí za řeč. Mimochodem, neviděli jste náhodou Rosťu s poštou? Ano, teď by jí měl zrovinka rozvážet. Takhle pozdě? Nejsi jediný, kdo dneska uvízl na stromě. Já tam visela i s poštou. Myslím, že než dojdeš domů, pošta už tam bude. Bylo by skvělé, kdybychom mohli jet dál. Jak říkám, můj náklad je velký, ale hlavně dost těžký. Dobrá, díky za pomoc. Hned zaletím domů. Ahoj. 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 Časopisy dorazily, konečně. Ne, prosím, ne. Jsem strašně lehtivá. Tak ahoj, jedeme zpátky na stanici. Díky všem za pomoc. Ahoj. Papa. Jasně, ahoj. Ahoj, tak jak to šlo? Našli jste Lenku? No jo, jak jsme předpokládali, ztratila se v mlze. A povedlo se jí uvíznout na stromě. Božinku, nestalo se jí nic? Lenka je zcela v pořádku. Bagřík jí sundal lžící a potom jí Laťka vzala do garáže kvůli opravám. Rosťa okamžitě rozvezl poštu, takže už by všichni měli být v pohodě. Ráda slyším, že je všechno v pořádku. Máme štěstí, že se nestalo něco horšího. Ano, to teda jo. Hele. Jdeme na to. Ty neumíš ten míč přihrát? Páni! Abyste věděli, taky jsem hrála v juniorském týmu. Přihraj. Statečná autíčka. Navždy přátelé. Ty, Toníku, opravdu chceš teď letět? Zdá se, že se žene bouřka. Slíbil jsem Žovce, že jí dovezu čerstvou vodu pro krokodýla. Budu zpátky, co by dub. Dobře, ale buď opatrný a pospěš si. Neboj se, za chvíli jsem zpátky. No, malý krokouši, myslím, že to nikdy dneska nedorazí. Blíží se bouřka, takže asi zůstane doma. Já vím, chceš si zaplavat?
Ahojky, mám tady tu vodu. To je úžasné, krokodýl bude rád. Aha, skvělé, viď? Díky, Toníku. Rádo se stalo. Fuj, dneska je opravdu ošklivo. Možná, že přijde ještě bouřka. Jsem rád, že jsem stihl dát všechno seno do stodoly, než začne pršet. Ahoj, Toníku. Neděsí tě létat, když je ve vzduchu cítit taková bouřka? Zdravím tě. Vezl jsem do zoo vodu pro krokodýla. Do přístavu to stihnu, než ta bouřka přijde. Opatruj se, Viktore. Ty taky. Pleť opatrně. Je mi nebildo, ty tolik pracuješ. Ale já takhle pracuju normálně. No, ale v tomhle počasí, no, foj. A jaký je v tom rozdíl? Práce musí být hotová. Nechceš něco dělat? Já už přeci něco dělám. Co pak nevidíš, že se psychicky připravuju? Vždyť víš, že mě pracovat nevadí. Ha, ha, ha. Jasně, že ne, Robutku. No jo, když přichází bouřka, tak to cítím celým svým tělem. Závěsy skřípou a převodovka šílí, ale měla bys vidět mého dědu. Byl na změnu počasí strašně citlivý. Jo jo, kdykoliv se blížila bouřka, tak strašně skřípal, že ho každý pes v okolí začal honit. Muselo to být vtipné, děda se strašně bál psů. Jistě. Ale já ty mraky vidím taky, a to i bez jediného skřípnutí. Nazdárek! Ahoj, pohromáku! Tak co pak dneska děláš? Myslel jsem, že půjdu rybařit do přístavu, ale vypadá to na dešť. Nemáš náhodou u sebe deštník, Tommy? Deštník? Jasně, že mám. Podívej se hned vedle novin, tam by měl nějaký být. Jasně, skvělý. Tady je. No tak bezva, užij si rybaření a buď opatrný, ta bouřka bude silná. Jo jo, já jsem vždycky opatrný. No jasně, tobě se nikdy nic nestane, viď? No já určitě nemíním zmoknout, takže odjíždím. Mějte se. Ty taky. Ahoj. Fuj, to počasí je fakt děsné, jak já nesnáším déšť. No, to myslím vážně. Ahoj, kočičko, co ty tu? Tak naskoč. Pojď, naskoč, můžeš jít se mnou. Taky nemám ráda déšť. Bože, mizíme odsud. Je. Co je, Robůtku, bojíš se hrobů? Ne, já se jen nezahřívám. Toník musí být naštvaný, že letí v bouřce. Ty blesky budou u majáku každou chvíli. Pomáhal kamarádce. Když chceš někomu pomoct, počasí tě nezastaví. Fakt? Ale já nejsem moc velký a silný, takže bych nebyl moc k užitku. Nebyl k užitku? Nic hloupějšího jsem neslyšel. Pro kamarády v nouzi si tu vždycky byl. Opravdu? Jo, třeba když si spravil Viktorovi ten rozbitý pluh. Byl jsi jediný, kdo mu pomohl. Nikdo neumí svářet tak jako ty. To máš pravdu, to jsem mu pomohl. Nebo když jsi mi pomohl rozvést popelnice po městě, nikdy bych to bez tebe sám nezvládl. Ano, jasně, to byla taky pomoc, příteli. Nebo když jsi pomohl Pavlíkovi a Haničce s tím papírem, co vlétl ke krokodýlovi. To jsi byl moc statečný. No, to nic nebylo. Nejsi tak malý, abys nebyl kamarádem. No, máš pravdu. Počkej, Bildo, já ti s těmi boxy pomůžu. Měl bych jet ke stodole a přivést si na sebe plachtu. Pomoc, hoří! Moje stodola hoří! Páni, slyšíte ty hromy? Štěstí, že se nebojím bouřek. Hromy nejsou nebezpečné, jen dělají hluk. Ano,
Ale po hromech následují blesky a blesky můžou zasáhnout věci, které se pak vznítí. Máš pravdu, ale lidi říkají, že se bojí hromu. Pohotovostní služba? Ano? Jemínkote, ano. Konec. A je to tu. Blesk právě zasáhl Viktorovu stodolu a v zápětí jí začala hořet střecha. U všech kol. Musíme sebou hodit. Ano, přišel čas vyrazit do akce. Trádi dádi dádi dů, trádi dádi dádi dů, trábi dábi dábi. Málem jsem uletěl. Možná, že na ty ryby půjdu později. Asi půjdu domů a počkám, až se ta bouřka přežene. Ahoj, Viktore. Jsi v pořádku? Ano, ale podívej na stodolu. Mám tam všechno seno. Já se o to postarám. U všech stříkaček, Haničko, jsi v pořádku? Ano, jsem v pohodě, ale myslím, že tak velký oheň sama nezvládnu. Potřebuju mnohem víc vody. Dobře, voda. Kde já tak seženu víc vody? Vrtulník Toník má takový velký kontejner, ve kterém vozí vodu do zoo. Je právě teď v přístavu. Velký kontejner? To zní dobře. Hned budu zpátky. Pospěš si! Doufám, že je Toník ještě v přístavu. Já chci hned dolů. Nazdárek, vy dva. Pavlíku, vypadáš nervózně, děje se něco? Viktorovi hoří stodola. Haničce to nejde uhasit, oheň je moc veliký. Toníku, Viktor říkal, že máš kontejner na vodu. Jo, to tedy mám. Hned ho naplním a zaletím přímo tam. Skvěle, Toníku, uvidíme se tam. Ahoj, Lenko. Ahoj a hodně štěstí. No tak, aspoň mám krásný výhled. A počasí už se lepší, ale tady nahoře těžko něco chytím. Ahoj, tak jak to jde? Všechno uskladněné seno bude na popel. Ale budu rád, když Hanička zachrání aspoň něco z té stodoly. Našel jsi nějakou pomoc? No ano, za chvíli by tu měl být. A už je tady. Výborně, Toníku. Uf, konečně. Díky, Toníku, sama bych to opravdu nezvládla. Jsem rád, že jsem mohl pomoct. Škoda, že je stodola tak zničená. Já to zase opravím. A mám ještě jedno pole, odkud svezu seno. To jsem rád. Hlavně, že nebyl nikdo zraněn. Já jsem zabránila tomu, aby se oheň šířil, ale bylo štěstí, že si přiletěl tak rychle. Jsme skvělý tým. My se musíme vrátit na stanici. Ahoj. Mějte se. Ahoj. Jsem ráda, že přestalo pršet. Ahoj, Číčo. Snad tě zase uvidím. Ahoj, Tommy. Tak jak se dneska máš? A zárek. Odstraňoval jsem strom, který spadl při té bouřce. Ale už to mám. Nechceš se mnou zajet na pumpu? No jasně, proč ne? Ahoj, pohromáku, chytil jsi něco? Ahoj, Toníku. Ne, nějak mi to tu nejde. A proč jsi probůh tam nahoře? Jak jsi se tam dostal? No, šel jsem zrovna dolů do přístavu na ryby, když najednou udeřila bouřka. Vítr chytil můj deštník a hup, už jsem byl tady. No, trošku smůla. No, to teda koukám. Můžeš letět do přístavu se mnou, tam toho asi chytneš mnohem víc. Díky, moc rád. Tak si naskoč. Díky za půjčení, Tommy. Co? Na co myslíš? Vždyť si mě mohl trefit a poškrábat mi lak? Mě to tak vyděsilo, že jsem málem z toho laku vyskočil. Ahoj.
Já věděla, že nepůjde jenom tak na ryby, Tommy. Jo, tenhle pták je fakt vtipálek, co? Ahoj. Tak jak to šlo? Docela dobře, ale ten oheň byl obrovský. Sama jsem ho nezvládla. Vážně? Jeminko, ten... Musel jsem jet pro Toníka, který vyklopil kontejner vody přímo na stodolu. Skončilo to dobře, ale Viktor si dost mákne, než ji bude moct znovu použít. Hlavní je, že je oheň uhašen a že nikdo nebyl zraněn. Jsem ráda, že je všechno v pořádku. Jste moji stateční zachránci stodol a taky celého města. Jak to jde, pohromáku? Máš něco? Zatím ne. Asi něco mám. O, to bude pěkný kousek. Chceš pomoct? Ne, já myslím, že to zvládnu. Zase deštník, to jsem potřeboval. Tady máme další latě. Úžasné. Mám štěstí, že mám tolik kamarádů. Moje stodola bude za chvíli jako nová. Jihá!